Čiže keď príde ten nápad, tak sem šprinty, hej? Tak sem, tady tohle piano, to udialo všechno. My už sme roztancované. My už sme rovno do první rady. Na čom teraz robíš? Teďko budeme novej muzikál dělat o Valdově Matuškovi. Pak chci napsat svůj vlastní muzikál ještě jeden, a to je Troja. Připravuji si tady ten koncert. Je krásná ukážka toho, že šťastie pre pripravením. No, že to musíš. Tá pripravenosť a tá drina, čo sa dáva pred tým, že potom všetci vidia už na tom hľadisku, ako to ide ľahko a to, že dane z hora. Áno, ale čo je za tým driny? Tak ja vám ukážu takový speciálny program. Ja si seřadím všechny ty písničky, jak budou za sebou. Takže ja vím, jak bude dlouhý ten koncert, jak budou vypadat ty mezi tím, všechny ty proluky, ty pauzy. Podívej se, čím já začínám o tu arenu. A já půjdu ze zhora po schodech a budu vítat lidi. Při Barry Whiteovi, jo? Dámy a pánové, vítejte na koncertě Michala Davida 60. To bude Leoš Mareš. Vítejte pana Michala Davida. Když to takhle musí být upravený. No a pak jedeš po písničkách, že tak. Opening. No, nebudu vám hrát, co tam všechno je, to bych vám prozradil moc. Tak. No, tak takhle vidíš, jak je připraven ten koncert vlastně a tady vidíš, kdy končí, takže podívej se na ten čas. 2.38, jo? Takže má zhruba. A když máš takto, že 2.38, naozaj to tak je, alebo plus? No ne, plus tam jsou nějaké povídání, máš tam určitě nějaký, tam budou třeba ještě nějaké potlesky delší a tak dále, takže zhruba 3 hodiny. Tak to je teda slušný výkon. To teda, no. Trojhodinový zápas. Hej, udýchať, uspievať a hlavne udržať, teda nie udržať pozornosť ľudí, ale dať im tú energiu, lebo ja pracujem ako herečka a ja tam mám akože kopec času na to, keď hrám nejaký dialog, monolog, aby som si tých ľudí nejakým spôsobom vtiahla, ale vtesnať to do 2,5 minúty alebo do 3 minút, ktoré má pieseň a do toho rytmu a prosto to nezastaviť, tam musíš ísť, tam sa nedá, tam nemôžeš sa pomýliť. Tyhle hosty. Ale nie. Nie. Neprezraďme. Či budú na plagátoch? No, sú tam. Jako doufám, že je pustili. Wow! Byli špíta. No way. No, ja medli. Bohu směs tam budú ďať. Takže on... Takže. Tam musí být happening, že jo? No a to pak, už je mejdan, jak se patří. No a pak já končím megamixem takovým jako. No. A tímhle to bude končit, kdyby budeme mít kraničku. No a bude tam vlastně dále jako do podkresu, bude tam dále ještě Earth and Fire. Takže už skoro víte, jak bude ten koncert. Tak. My už jsme roztancované. My už trzníme rovno do první rady. Si jdeme. Wow, tak kedy bude tento koncert? No uvidíme, doufáme, že bude v září 29.30, že to povolej. Zatím ještě není povolený nad 10 000 lidí, ještě vůbec ani ne, nad 1000. Zatím do 1000 smíme. Pro kolko jsi nejvíc hrál?
No, nevím, asi ty o tu aréně pro těch 18 tisíc, co jsem měl 20 a asi na Spartakiádě, když tam bylo 140 tisíc lidí, to bylo asi nejvíc, ale to bylo rok 85, to už se nepovede nikdy. Wow. No? Tak tady já pracuji a tady já vlastně vytvářím ty svoje věci, které potom posloucháte doma. A žasneme a blbneme a spievame a tešíme sa zo života a pláčeme, lebo mňa to aj dojíma. No, no, sú tam i smutné písničky, no, to patrí k životu. A makáme. Áno, a makáme. A beháme. A hrajeme tenis. Áno. A motivujeme sa tým. A veľmi pekne ďakujeme za toto privilegium. Není vôbec zač. Som rád, že ste si udiali cestu sem k nám do Prahy. A... Ďakujeme krásne. Bol to úžasný zážitok pre obe nás. No a my budeme v kontaktu, takže když se potvrdí u tu arénu, tak dostanete vstupenky. Ďakujeme veľmi pekne, yes!